Všichni víme, že Cutler Beckett měl dříve nějaké neschody s Jackem Sparrowem, ale víc toho o jeho mládí nevíme. Jaké ale bylo jeho dětství? Měl se stát knězem? Jak se setkal s Mercerem? A jakým způsobem se dostal k své moci? To všechno se dozvíte, pokud dokoukáte dnešní video až do konce. A malé varování na začátek. Tohle video vám pravděpodobně změní pohled na tohoto muže. Cutler Beckett se narodil do bohaté rodiny, která žila v Somersetu v jižní Anglii. Když se narodil, tak byl Cutler malé dítě, u kterého nikdo nečekal, že má šanci přežít, ale k překvapení všech se tak stalo. Beckettův otec byl Jonathan Beckett starší, který byl ředitelem Beckettovy obchodní společnosti. Od svého mládí měl Cutler rád učení a čtení knih. To byl jeden z rozdílů mezi ním a jeho méně talentovanými bratry Jonathanem a Bartolomějem. Ti se na rozdíl od něj nedokázali naučit matematiku natolik, aby mohli dělat účetnictví, a nedokázali číst a psát natolik, aby mohli psát obchodní dopisy úhledným písmem. Cutler tak byl jedním z nejlepších žáků a mezi jeho nejoblíbenější předměty patřila historie, zeměpis a literatura, kde rád četl díla v řečtině a latině. Když bylo Cutlerovi 8 let, tak byl mnohem lepším žákem než jeho ostatní spolužáci, synové místních zbohatlíků. Fakt, že byl lepší než oni, mezi nimi ale vyvolával žárlivost a nenávist a považovali Becketta za mazlíčka třídního učitele. To zašlo dokonce tak daleko, že byl Cutler jednou velice ošklivě zmlácen svými spolužáky. Jeho učitel Angus McFarlane se tedy rozhodl, že mu bude dávat soukromé hodiny. Během hodin dostal Beckett od svého učitele knížku, která měla podpořit jeho představivost. Šlo o titul Můj život mezi piráty od kapitána Jay Wardna. Tato kniha byla plná historek s nadpřirozenými jevy a v Cutlerovi vyvolala zájem o poklady a nadpřirozeno. Jedním z jeho nejoblíbenějších příběhů se stala legenda o Cercuře, městě na ostrově Kerma. Podle knížky bylo toto město skryto před okolním světem magickou mlhou a bylo obýváno potomky Kušitů, kteří před tisíci let odešli z Egypta. Je to obchod. Několik dalších let Beckett navštěvoval soukromé hodiny u McFarlina i se svou sestrou Jane. I přes jeho úspěchy ve vzdělávání však pořád nedokázal získat respekt a vděk jeho otce a bratrů. Ti ho totiž vnímali jako nechtěného člena rodiny, kterého museli živit. Jediný, kdo mu prokazoval respekt a vnímal ho jako svého bratra nebo syna, byla jeho sestra Jane a jeho matka, která ale byla nemocná. Cutler ale chtěl, aby na něj byl jeho otec pyšný a hrdý, a tak se rozhodl, že se stane generálem nebo admirálem. Věřil totiž, že když bude vážený a jako první z rodiny Beckettů získá titul, tak se pohled jeho otce změní. Guvernére Svone, dlouho jsme se neviděli. Nožiš Beckett? Nyní již lord. Když bylo Cutlerovi 18 let, tak byl velice dobře vzdělaný. Měl naučená skripta Isaaca Newtona a chtěl se stát profesorem. Věděl, že se svými současnými znalosti nebude mít problém se dostat na Cambridge nebo Oxford, ale rozhodl se, že ještě před vydáním se na akademickou cestu pozná svět. Jednoho dne se na jeho budoucnost zeptal i jeho otec. Cutler si myslel, že jako obchodník by byl rád, kdyby se vydal v jeho stopách, a tak mu řekl, že se chce připojit k jeho bratrům v Beckettově obchodní společnosti. Jonathan Beckett starší měl však o jeho budoucnosti jiné představy a řekl Cutlerovi, že chce, aby se stal duchovním a že už investoval do krásné fary pro svého syna. Jste šílenec. Zaplať mámu za to, protože jinak by tohle nemohlo vyjít. Cutler ale tuto nabídku odmítl, protože věděl, že by nebyl dobrý kněz už jenom kvůli tomu, že v Boha moc nevěřil. Jonathan ale říkal, že jeho matka je velmi nemocná a jejím posledním přáním je, aby se Cutler stal duchovním. Když to ale Beckett uslyšel, tak nevydržel vztek, který se v něm nahromadil, a začal na svého otce řvát, že za smrtelný stav jeho matky může on, protože ji nakazil neštovicemi, které chytil od spousty prostitutek, které si kupoval, když nebyl doma. Když svému otci vyčetl i to, jakým opovrhoval, tak se Cutler rozhodl, že odejde z domu ještě v ten samý den. Konverzaci mezi ním a otcem však zaslechla Jane, a protože nemohla jít se svým bratrem hned, tak se rozhodla mu dát všechny své životní úspory, aby se mohl někde usadit a poslat pro ní, až bude zabezpečen. A co slečna Svonová? Proč by vás měla zajímat? Poté, co si Cutler zbalil své věci, se vydal do Londýna, kde našel zaměstnání ve východoindické obchodní společnosti. Začal pracovat v kanceláři této společnosti v hlavním městě Londýně a po několika měsících si začal jeho nadřízení všímat, že mu práce jde velice dobře. Jednoho dne tak dostal Beckett za úkol pracovat v kanceláři východoindické obchodní společnosti na Gibraltaru. Cutler doufal, že si tím splní svůj sen poznání světa, a tak nabídku přijal a odplul na lodi Lindisfarne.
Když však pluli kolem pobřeží Španělska, tak byla Lindsfarne napadena pirátskou lodí s francouzským kapitánem Christophem Julianem de Rapierrem. Cutler byl neopatrný a naštval pirátského kapitána, takže kritizoval jeho oblečení. Říkal, že není tak dobré, jak si kapitán myslí, protože vyšlo z módy už v Londýně i v Paříži. Východoindická společnost si vás žádá do svých služeb. Kapitánovi se však tento přístup nelíbil a tak dovolil posádce, aby mladého Becketa mučila, což trvalo řadu dní. Mezitím, co piráti čekali na výkupné, byli zajatci nuceni čistit loď a když tuto práci nedělali dobře, tak byli zbičováni. Jonathan Becket starší byl ale pořád naštvaný na svého syna a tak odmítl výkupné zaplatit. To ale místo něj poslal Reginald Marmaduke Bracegirdle Penvelow, vysoce postavený úředník východoindické obchodní společnosti. Kdyby vás také někdy tento kapitán chytil, tak byste se mohli místo spousty peněz vykoupit tím, že máte odběr a dali jste like na tohle video, takže pokud jste to ještě neudělali, tak se radši před piráty ochraňte jedním kliknutím na červené tlačítko pod videem. Cutler tak byl propuštěn, ale tento zážitek v něm ponechal nenávist vůči pirátům po celý zbytek jeho života. Když konečně doplul Becket k Gibraltaru, tak jeho prvním činem bylo napsání dopisu lordu Penvelowovi s poděkováním za jeho záchranu. Slíbil také, že mu výkupné zaplatí zpět. Měli jsme co dočinění. Na obou z nás to nechalo stopy. Když se Cutler vrátil do Anglie, tak pokračoval v práci pro východoindickou obchodní společnost. Na nějaký čas byl v kanceláři v Bristolu. Během několika dalších let jeho postavení ve společnosti rostlo a nakonec byl poslán na Dálný východ, aby zde pracoval pro pobočku východoindické obchodní společnosti v Japonsku. Během všech těchto let byl Cutler v kontaktu se svou sestrou Jane. Ta by se k němu už mohla připojit, ale Becket nechtěl, aby cestovala přes půl země koule, což by trvalo nejméně půl roku. Když se ale dozvěděl, že jejich matka zemřela, tak jí slíbil, že se k němu bude moct připojit při jeho dalším přeřazení. Můj otec je mrtvý. To není možné, vždyť se vrátil do Anglie. To vám řekl Lord Becket? Během let si Cutler najal spoustu špehů, kteří dávali pozor, jestli jeho operace probíhají bezchybně. Měl tak informace z většiny portů, ze kterých do Japonska dovážel. Muž, který se jmenoval Gates, původně sloužil jako špech pro britskou korunu, ale Becket si ho najal, aby pro něj sledoval špinavější části jeho japonského přístavu. Mnoho z úkolů, které Gates dostal, obsahovaly násilí a nejen to skryté. Po třech letech v Japonsku se Becket přesunul do západní Afriky do Kalabaru, kde si hned po svém příjezdu najal i Jana Mercera, profesionálního špiona a nájemného vraha. Ten nahradil Gatese, který zemřel při jedné jeho misi v Japonsku. Co to? Guvernér. Po příjezdu také Cutler dostal dopis od své sestřenice, ve kterém se dozvěděl, že jeho sestra Jane zemřela na horečku. Becket však její smrt nelitoval, protože za dobu nejen v Japonsku se stal chladnokrevným a měl důležitější věci na práci než oplakávání své sestry. Jelikož měl peníze a moc, jediná věc, která mu zbývala, byl titul. S ním by pak mohl zajet do Somersetu ke svému otci, kterého by pak ponížil tím, že by ignoroval jeho existenci. Kdyby totiž byl Jonathan Becket starší ignorován jeho vlastním vysoce postaveným synem, tak by jeho respekt mezi ostatními značně klesl. Dozajista jste přišla na to, že loajalita už není tou správnou měnou, jak stále věří váš otec. Becketovi netrvalo dlouho, aby se na Kalabaru usadil a jeho síť po Evropě i Africe se dál rozrůstala. Cutler se účastnil obchodu s několika ženami, které dostal k pár nejmocnějším mužům v Kalabaru. Těm nejbohatším a nejmocnějším mužům také často dělal nějaké laskavosti, za které nechtěl platit, protože věděl, že když mu budou něco dlužni, tak se mu to nakonec všechno vrátí. Pár měsíců po příjezdu do Kalabaru navštívil Becketa Lord Penvelow a během dalších 10 dní zde zůstal jako Becketův osobní host. Při této návštěvě se Cutler dozvěděl o kontaktech tohoto lorda mezi nejvyššími představiteli východoindické obchodní společnosti a britské šlechty. Po odjezdu Penvelowa Becket věděl, že právě on je pravděpodobně jeho klíčem k titulu. Pokud byste chtěli pokračování o životě Cutlera Becketa, kdybychom se podívali například na jeho setkání s Jackem nebo na jeho získání titulu, tak napište do komentáře Becket a já pro vás video natočím.